Čauky mňouky nazdary lidi, zdraví vás i na Deb a vítám vás opět u 25. výročí na herní sérii Resident Evil. Říkám konečně to tady, už je vás hrozně dlouhá doba a už tady máme v obsah na Resident Evil Nemesis. Kniha si ta pátá, ale přitom třetí díl, tak co vás se dělo minule? Musím si na to vzpomenout, co se vlastně vůbec dělo. No, řekněme si to takhle. Prostě u toho bylo nějaký to výzkumný zařízení, jak jsme tam měli ten les, poušť, město a hory. Teda prostě les, poušť, hory, město, to je jedno, ale to šlo za sebou. A tam byly ty různý subjekty. A evidentně to zase skončilo tak jako předtím. Výbuch, stopy zalezeny a všechno znova. Až na to, že tentokrát to už v městě vypadá úplně jinak než na začátku. Prostě nikdo nikde. A jediný, kdo tam vlastně nějak tak je vlastně Jill Valentine, takže teďko si to opět bere na starost Jill. A ta vlastně pátrá v tom městě nějak po těch přeživších, jestli tam nám nějakou nejrazný. A vzhledem tomu, že prostě už řeknu si ty zatarasen, že tam nikdo nesmí, takže chce taky zároveň informovat Ironce. A stejně vzhledem tomu, že skorumpovaný s tou umbrelou, že ho nějak prostě podplatila, to víme si, na co je skorumpovaný, prostě podplacený policajti a takhle všelijak. No, takže stejně by to k ničemu nevedlo. A právě, že jsme tu ten díl už krapítek nakousli v tom nějakém dílu An Evolution is in our Dead, tak jestli si vzpomínáte, jak tam byl ten začátek, že prostě jsme narazili na toho chlapa v tom skladu. Takže teda prostě narazí ve skladu na toho chlapa, který ovšem teda říká, že jí půjde pomoci ještě jednou, když budou hledat tu dceru. A tam to bylo přesně řečeno takhle. Je mi líto vaší dcery, ale jestli se tedy někdo neobjeví, aby nás zachránil, tak musíme zmizet. No a chlap samozřejmě trhlavej, že se moc nehnu nikdy. A pak no, tak si tam klidně teda, tak jsem říkal něco, tak si tam třeba klidně chcípni hlavně, nebo já nevím co, na starýho člověka si nespomenu, i kdyby tady žízní chcíp. No, měl si možnost se muset nějak dostat, a když si tak paničalej, tak si tady hol pro mě za mě zůstane. Takže, tím pádem zase opět Jill na vlastní pěst pokračuje. Okolí taky zároveň pročesává jednotka UBCS. Ne UBCGS, ale UBCS. To bylo hláskové anglicky, prosím vás. Teda vůbec netuší, co se tady vlastně děje, protože nejspíš samozřejmě, když pracují taky s umbrelou, jim to celý zatajila, že to jako, to tam jsou jenom nějaký šílenci, co zabíjí lidi to. Vůbec žádné zombici, vůbec žádné virus, neunik, vůbec nic takového se neděje, to jsou jenom babský povídečky, nějaký babský tlachy. Takže tlachy. Zase říkám, vy co už to sledujete od začátku celou tuto sérii s tím výročím, tak už víte, říkám, o co jde, je to sakra pátý knižní díl, tak už víme za celou dobu, za četolokr, o co tady je. A stejně si myslím, že i kdybyste se nedívali, tak Resident Evil je tak známá věc, ať už je to co chce, trika, komiksy, filmy, hry, prostě všechno možný, ty animovaný seriály, co jsem nějak tak, když jsem měla volno si žádná na Netflixu, teďka už zase volno opadlo. Carlos, to je Carlos, do jiný, taky samozřejmě, jasně. Já musím nějak se pokusit říct to samý, ale moc se mi to nevede. To byl nějaký mafián ve Španělsku, chtěli jsme si dát stejnka se Carlos a pak tam vezli nějaký mafián, tak říkali jsme si, ježišmarja, tady mají ještě schůzku nějaký mafián, bůh ví co. No a teď si nemůžu dovolovat to, nějak oddalovat ten v obsah, protože už vím, že se to oddalovalo až dost dlouho. A než jsou tady za chvíli prázdné, takže se to nějak, říkám, rozjede zase. A pak teda, jak Jill prostě hledá tu sílu RPD, teda vlastně hledá tu hraniční věž, aby mohla poslat zprávu, nejdřív teda nějak tej stanici RPD, kde narazí na Breda jedno z té jednotky SARS. A taky zároveň v tu chvíli narazí na Nemesis. Takže se setkáme s tím šeleným obrovským monstrem, nejde třeba nic popisovat. Máme ho tady pěkně tady, teda spíš tu Nemesis, no.
jaký má nemezis vlastně pohlaví. Je to to nemezis, ten nemezis, nebo ta nemezis, asi když ta nemezis a nebudeme tady řešit nějaký čestinský rody. Monstrum teda, Monstrum Nemezis, bratr zabíjí, nevím už ani jakým způsobem, říkám, už jak je to hrozně dlouho, už jsem ráda, mám kliku, že jsem si ten obsah, potom jsem to video dotočila, nevymazala, říkám, mohlo se to dlouho tím, že prostě Wi-Fi nešla, pak byl opravdu ten počítač, že to taky nešlo, pak zase práce, škola, já jsem byla unavená, čas nebyl, nebo prostě chuť nebyla a tím se to prostě celý šouplo. Tak buď je dneska úterý a podařilo se mi to tam dát, nebo až středa další den. Ale už to tam teďko konečně je, takže to jsme tu všechno víte. Mezi tím na druhé straně, Carlos už nějak prochází prostě s tou svou jednotkou tím městem a už se po nich začnou hnát ty lidi. No, v uvozovkách samozřejmě. A oni to ještě pořád neví. A Karol se teda vláčí pak už nějakou dobu se zraněným Randym. Proč zase ty úzovky převodně kousutej zombie? Ne, zraněný jen tak, že byste to dal nějak tak v klídečku obvázat a jede se dál. To jen tak nepůjde. To skončí většinou tak, že prostě zvůjde nějaké úřice a konec strada, konec debaty. A pak teda nějak začne volat Carlosovi náš starý známý trend, co nám vlastně tenkrát v prvním díle, teda říkám vlastně SARS pomohl v prvním díle ty kódy a řekl, co se to vlastně děje, že veskrý ten hlavní záporák a takhle. Tak volá teda prostě Carlosovi. A Carlos teda vůbec netuší, kde je to, jak to, že ho zná a že se má teda s trendem setkat u grilu 13 v té restauraci. Nejpozději do 7 hodin. Teda Carlos sice neví vůbec proč, ale že ti pomůžu zachránit život a nějak prostě uniknout z města. No. Zase říkám, Carlos zase je vůbec řetnej, vůbec neví, co je to za klapka. Zase je jasný, že když on prostě volá někdo a chce vás někam to poslat, setkat se s váma, je to nějaký úplně neznámý číslo, tak jako asi nejste blbý a logicky tam nepůjdete přece, ne? Tuto situace si žádá v oběti a risk taky zároveň. No a Jill už se teda blíží k té radniční věži, jenomže ta je zablokovaná vlakem, teda cesta je zablokovaná, může se tam dostat pouze vlakem, takhle. Jenomže vlak ten zase nebude jen tak jednoduchá věc, že by jen tak, jo, najdu vlak, teda jedu zase, to byste zase chtěli, moc lehký porazit evil. No a vzhledem k tomu, že Jill vlastně míří do grilu 13 taky kvůli tomu draukamu, tak se tam teda setká s Carlosem. Zase cesty se nám opět propojujou, vlastně cesty našich hlavních hrdinů. A já říkám zajímavý, že Carlos přitom v remakeu vypadá víc jako Španěl, což taky podle jména napovídá. A v té originální verzi, jak pak uvidíte, vypadá úplně jinak, což je zajímavý. Když Carlos je jasný španělský jméno, tak proč vypadá jako Španěl v tom remakeu? Asi to po tolika letech došlo, že takový to, já už to vím takhle, dělali ten remake a takový to, proč ten Carlos tady nevypadá španělský, když je to přece španělský jméno? No tak ho uděláme španělský ho tady, jako Španěla, po několika letech, chyba napravena. A je to nic, to je jenom taková malá vsuvka. Tím pádem, jak vůbec Jill neví, kdo je Carlos, ona nezná jeho, on nezná jí, tak tím pádem samozřejmě taky jeden druhý mu nevěří.
A pak se teda Jill domákne, že Carl spolupracuje s Ambrou, tak to bylo hodně jako, že nezavržá, tak ty to máš sejít na svědomí, ty idiote, ty vůbec asi nevíš, co se to tady děje, kvůli tobě je tady Rakunci, ty mržby jsou tady samý zombící a půjdou po nás teďko, nejradši bych tě zavrát hned, ale musíme spolupracovat. Pořád lepší parťák od Umbrely než vůbec žádný. No, nějak takhle malá inscenace právě proběhla. A po tuto chvíli se teda se si zase opět rozdělí. Karol zde měl počkat k vlaku a žil teda pro ten drahokam. I když teďko nevím, jestli je ten drahokam nějaký důležitý, říkám, teď se to možná budou krapet ztrácet, ale vždycky to bylo tak, že jsme se ve obsahu té knihy krapítek ztráceli, když to tam bylo zamotané, ale pak se nám to v té hře vůbec mělo. Říkám, pokud to není ten díl, ten knižní, který by nebyl dělaný podle hry, tak to jako nějak extra nevadí, to tam musíme vědět, když to není podle hry, jak to vlastně je. Tady to nemusíme tak extra vědět, protože tady to stejně chci mít nějaký bez tak zakrytý, takže buď možná jenom říkám, že to nevím a nechci to právě říct, nebo to fakticky nevím. Říkám, prostě chci mít něco zakrytý, který samozřejmě neřeknu se je v obsah do konce. To hlavní rozuzlení se přece dozvíme až tam. Proč bych to tady teda potom pak měla dělat? Říkám to vždycky, máte vy kousek a pak se máte dozvědět zbytek. Právě proto to je vlastně důvod, proč se na to kouknout. Ten nás Joe nezajímá, to je opět na Nemesis. A Carlos teda narazí na Nikolaje a Michaela. Teď musím na tu ruštím dávat pozor, předtím to znělo nějak skoro stejně totiž. No, a Nikolaj měl teda Michaela zabít. Jenomže tím pádem, když je tam Carlos, tak Nikolaj nemůže vlastně podniknout tu svoji nějakou misi hlídací psy, asi nějak takhle to bylo. Říkám, už pořádně nevím. Říkám prostě, Nikolaj Michaela nemůže zabít před Karlosem, chápeme se, ne? Jasně, Vlk se musí opravit a Michael teda říká, že by mohl si věže poslat zkaz, prostě nějakou dýmovnici, něco, aby si jich všiml nějaký záchranný vrtulník. Pak se teda nějak po nějaké době jsou všechny ty pojistky a setkají se opět s Jill, dostal mu teda do té věže, do té ranční věže, jde opět Nemesis a Jill je tím pádem nakažená, takže což je zase opět taky blbá situace, no a on si už Carlos myslí, že jsou mrtví a chce je předběhnout. Jenomže on netuší, že jsou oba dva naživu. Takže Carlos jde pro tu protilátku a pak narazí zase na Nikolé. Teďko říkám, doufám, že to říkám správně, už se mi to nechtělo do toho totiž koukat. Pořád si to totiž ještě pamatnu. Nemezi si jakoby vlastně zachrán. Počkejte. Nic, zapomeňte na to, že Nemezi zachrán. To byste vlastně stejně jako kravina, když je to celý ten padouch, co jde vlastně proti ním. Protože je to prostě Nemezi. To je úplně jedno, kdo je na nějaké straně. Nemezis je prostě Nemezis a tady má takzvaně povraždit. Takže zapomeňte na to, co jsem řekla. Musím si to krapet ujasnit. No počkat, tady to je, doufám, že vám nebude vadit, když krapitek přešlu. Tady to je. Jo, Nikolaj chce předběhnout Carlose, protože si myslí, že je mrtvý. No to bylo asi mělo být až pak. Jo, Zaj zjistí, že oba je Jill výbuch přeže, jasně. Jill už ví, že Nikolaj chce zabít, ten je ale sleduje. Odjedou tedy bez něj, jasně. Jasně, Nemezis byl v tom vlaku s propadeným. No jasně. Jo, a pak teda nějak prchá před tou Nemezis. Teda leze tu tý nemocnice, jakže to dopadlo s tím Nikolajem? Já bych to řekla, že to udělám radši takhle, nebudu si v tom dělat větším guláš. Prostě, že už je teda zachráněná, protože Carlos dostal tu protilátku. A pak je teda Nemesis v nemocnici,
Nikolaj taky, Jill jak by smet a Karlo s tím pánem taky. Takže všichni tam jsou, jak to dopadne, kdo že přežije a jak se vlastně dostanou ven, co se dozvíte jedině v CEN Let's Play na hru Resident Evil Nemesis. A to by bylo od obsahu z pátý dní Resident Evil Nemesis tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.